Já jsem Tobík. A my vám ukážeme, jak cvičit doma, protože je teďka ten koronavirus. Tak jdem na to. Jo. Takže začínáme rozcvičkou. A první cvik jsou rotace. Tenhle cvik nám pomáhá zvětšit rozsah pohybu a ještě se pěkně rozdejchat. První si takhle klekneme do kočky a začneme takhle. Dávat ruku pod sebe, dole se nadechnem, dáme ruku nad sebe, koukáme se furt za ní a potom přitom vydechneme. A takhle 8krát na každou stranu. A abyste si kontrolovali, že decháte, tak to dělejte nahlas, jako vám třeba. Cvikem je kobra do střechy. Tímhle cvikem rozhýbeme ramena, zapojíme trup a protáhneme zadek. Ze střechy jdeme do kobry a pak z kobry zase do střechy a takhle 10krát. Střeše koukáme roll a v kobře nahoru. Takže teďka se přesuneme do dřepu, protože to je základ a to musí umět každý. Že dřep je pěkně na patách a další cvik se s tímhle pojí, jmenuje se surikaty. Dáme si ruce takhle mezi nohy, odtlačíme a snažíme se tlačit co nejvíc. Narovnáme krk, koukáme se dopředu, vytáhneme hlavu a otáčíme 10krát hlavou doleva a doprava. V surikatách pracujeme zase na rozsahu pohybu, tentokrát v kyčlích. Zůstaneme ve dřepu a budeme pracovat na rovnováze a koordinaci. V tomhle cviku půjde o to, že natáhneme nohu před sebe, špičku nahoru a pak ji zase po chvilce vrátíme. A střídáme nohy. Když spadne, to je tak hladný. Na každou nohu tak. Každý den našeho seriálu na vás bude čekat koordinační výzva. Bude to jeden koordinačně složitý cvik, který musíte trénovat tak dlouho, dokud ho prostě nezvládnete. Každý den ta výzva bude s jedním z kluků, dneska je s Tobíkem, zítra bude s Davídkem. A zrovna ten dnešní cvik je dobrý mít víc prostoru, ale i takhle v těch domácích podmínkách se to dá zvládnout. Takže Tobíku. Koordinační výzva. Dnešní koordinační výzva jsou takzvané prokopy nebo prokopávání. Začneme ve vzporu. Je to taková ta pozice kliku, když jsme víc na Tobíku, ať se nejdem. Ruce víc tam. Tak. Neměly by nám propadávat bedra, ale klidně si můžeme dát zadek výš. To teďka není důležitý. Důležitý je ten pohyb. Tak, jednou nohou si stoupneme vedle rukou. Velikánský krok dopředu. Tu prostřední ruku zvedneme nahoru. A tu nohu zezadu kopneme dopředu a vrátíme zpátky. Tak, vrátíme se do původní pozice a teďka druhá noha. A zpátky. Tak, Tobík ještě udělá pár opakování. Všimněte si, že se snaží vůbec se nedotknout ničím země. Udržet nohu i zadek ve vzduchu. A kopne co nejvíc dopředu, aby celé tělo změnilo těžiště. Máme za sebou rozcvičku, máme za sebou koordinaci a teď by měla přijít rychlost. Úplně nejlepší, jak trénovat rychlost, je prostě dát si nějaký sprinty, ale to doma úplně nejde, takže my si dáme aspoň rychlost reakce a taky budeme trénovat frekvenci.
Takže začneme frekvencí a budeme se snažit udělat co nejrychlejší ty pohyby za sebou. Naším úkolem je co nejrychlejší plácnout 20x jojo stehen a kdo to udělá první, ten vyhrá. 3, 2, 1, teď! Tři, dva, jedna, teď. Teď bude trénink na rychlost reakce. Tobík bude cvičit a já mu budu dávat povely. Slon. Rukavice. Rubikovka. Rukavice. Slon. Kniha. Rubikovka. Rukavice. Kniha. Kostka. Slon. Teďka budeme cvičit s rukavicí. Dáme si míč do rukavice a vyhodíme ten míč rukavicí nad sebe a chytíme. Takhle 10x. No, teď komu to dá, můžeme zkusit i těžší verzi. Vyhodíme si to, odrazíme a pak až jinde. Takhle tak asi 10x. Takže jako další máme výbušnost a vezmeme si, k tomu si vezmeme nějaký polštář, lehneme se na postel, dáme si ruce takhle nad sebe a snažíme se ho vyhodit ke stropu. Můžeme to zkusit i nohama. Takže takhle si pokrčíme nohy, dáme si na ně polštář a vyhodíme. Dnešní trénink máme za sebou, ale nesmíme zapomenout na flexibilitu, takže teďka si uděláme jeden takový velký komplexní protahovací cvik. Tobíku, pojďte rezetní. Udělej pořádný výpad dopředu. Ruce v bok. Špička ukazuje dopředu. Zadní noha je taky na špičce. Ruce v bok. Hezky vzpřímený trup. Narovnaný tělo. Pojď co nejníž s výdechem. Zkusí co nejníž. Tak. Zkusíme dát ruce nahoru. Tak. Koukni do stropu, jestli udržíš rovnováhu. Nikam nepadáme. Koukni zpátky dopředu, nevadí. Tak, teďka jak si dal ty ruce na zem, dej je na zem, ale dej obě vedle nohy. Obě dej se na tuto stranu. Tak, koleno zvedni a pravou rukou se otoč do stropu a koukni za ní a chvilku dýchej v téhle poloze. Pojď to udržet, ještě zaber. Ještě chvilku zaber. Tak, super. Vrať se. Postav se a výpad na druhou nohu. Tak zase. Obě špičky dopředu, ruce v bok, ruce vzhůru, kouknout nahoru, udržet rovnováhu, kouknout dopředu. Tady koleno nikdy nejde před špičku, to je moc důležitý. Napni za ní. A zase tahle ruka nahoru a koukneme do stropu. Udrž to. Už je hotovo. Takže pro dnešek máme hotovo. A my se uvidíme v příštím díle, takže ahoj! Čus! Čau!